Tak dobrý den, já se jmenuji Vašek Stupka, jsem z Masarykovy univerzity, podobně jako Kuba Míšek a další. Taky pracuji na Ústavu práva a technologií a na dalších různých jako částech univerzity. A taky jsem se z části podílel na tom projektu, který směřoval prostě k řešení ochrany osobních údajů v univerzitním prostředí. A jednu z věcí, kterou jsem v tom projektu řešil, tak byly tzv. Data Protection Impact Assessmenty, neboli posouzení vlivu na ochranu osobních údajů. Vytvořili jsme za tím účelem určitý vzor, jak postupovat při tom posouzení, jakým způsobem by měla vypadat dokumentace, která se o tom pořizuje, a aplikovali jsme to v několika případech. Takže se s váma podělím o to, jakým způsobem jsme to dělali a případně na jaký překážky nebo problémy jsme narazili. Trošku navážu víceméně na to, co už tady říkal Kuba Míšek, a to je na ten princip odpovědnosti, protože víceméně prostřednictvím toho DPIA se do značné míry ten princip odpovědnosti jakoby demonstruje. Jde v podstatě o to, že ten princip odpovědnosti je založený víceméně ve velmi stručné podobě na tom, že ten správce osobních údajů je povinen nějakým způsobem prokázat soulad s požadavky toho nařízení, a řekněme, že takto obecně se to dá říct. A potom má uplatnit vhodné opatření za účelem toho, aby co nejvíc ochránil ty osobní údaje, aby nějakým způsobem zajistil splnění těch podmínek, které to nařízení definuje a tak dále. K tomu mu slouží různý nástroje a jedním z těch nástrojů je i DPIA. Můžeme se bavit o nějaké záměrné a standardní ochraně nebo privacy by design, privacy by default, o dokumentaci a tak dále. Co se týče toho posouzení vlivu na ochranu osobních údajů, tak to je založený v podstatě na tom, že se nějakým způsobem identifikují rizika a ty rizika se potom zmírňují nějakýma opatřeníma, ať už technickýma nebo organizačníma. Čili je to v podstatě postavený na nějakém tom principu analýzy rizik, nicméně není to analýza rizik v klasickém smyslu slova, protože to má určitá specifika. V rámci té analýzy rizik tím pádem se vlastně zpracovává nebo posuzuje vliv na ochranu osobních údajů a jak už říkal Kuba, tak je to takovej podivný přístup, kdy se posuzují rizika vztahující se k právům, což je velmi, velmi komplikovaný. DPIA jako takový je teda posouzení vlivu na zpracování osobních údajů na ochranu těch osobních údajů a je to dokumentovaný proces, v rámci kterého je v podstatě ten správce povinný se nějakým způsobem sesumírovat, co s těma osobníma údajema dělá, jakým způsobem, jaký vůbec osobní údaje zpracovává, od koho, komu je předává, kdo je zpracovává, jakýma způsobama, jaký nástroje k tomu používá a podobně. A v rámci tady toho nějakým způsobem mapování identifikuje rizika, kde by mohlo dojít k poškození nebo nějakým způsobem zásahu do práv a svobod těch subjektů údajů, čili těch lidí, kterých se ty osobní údaje, které zpracovává, týkají. Když se bavíme o tom, jakým způsobem by to posouzení mělo probíhat, tak to nařízení jako takové je velmi strohé, co se týče detailů. To skutečně se věnuje tomu, co má obsahovat to posouzení a jakým způsobem se má dokumentovat velmi stručně. Jsou k tomu další třeba výkladová stanoviska pracovní skupiny 29 nebo Úřadu pro ochranu osobních údajů, nicméně to samotné nařízení je velmi stručné. Tím pádem se dá nějakým způsobem sahat někam jinam. Například do normy ISO 29134, která se věnuje privacy impact assessmentům, co se týče ochrany informačních systémů. Nicméně DPIA je obecnější, to se skutečně zaměřuje především na ty práva a svobody subjektů údajů za prvé a za druhé se netýká jenom informačních systémů.
Co je dál specifický, co se týče toho Data Protection Impact Assessmentu, tak je to, že se hodnotí rizika třetí osoby. Většinou, když se bavíte o analýze rizik nebo nějakým způsobem mitigaci rizik a podobně, tak většinou se snažíte zaměřovat na ty rizika pro danou organizaci, pro tu organizaci, pro kterou to zpracováváte, nikoli pro nějakou třetí osobu. Což přináší určitý zásadní problém, který spočívá v tom, že každý může to riziko hodnotit nějakým způsobem jinak. A pokud já za to, ten subjekt údajů v podstatě hodnotím riziko, tak přemýšlím vlastně nad tím, jak on bude poškozený. Ale on to může vnímat jinak, jako úroveň toho rizika. Tím pádem se to velmi těžko dělá samozřejmě objektivně. A co říká právní úprava? Jak je to upravený vlastně v tom nařízení? Nařízení především teda definuje, že to posouzení se má dělat v případě, že existuje vysoké riziko pro práva a svobody subjektů údajů v rámci toho zpracování. To znamená, že tím zpracováním může dojít k porušení, nebo je tam vysoké riziko, že dojde k porušení těch práv a svobod. A s tím, že je to velmi obecně definovaný, jsou tam nějaké základní kategorie zpracování, které by pravděpodobně mohly vést k tomu porušení práv a svobod, nebo u kterých je to vysoké riziko. A pak vlastně je tam požadavek na to, že ty jednotlivé dozorové orgány, to znamená v případě České republiky Úřad pro ochranu osobních údajů, má dávat dohromady seznamy druhů zpracování, který ten Data Protection Impact Assessment vyžadují. Jsou tam samozřejmě i nějaké výjimky, kdy to zpracovávat není potřeba, a to je především v případě, že jde o zpracování, které je na nějakém seznamu druhů, zpracování, které nevyžadují DPI, to zase má dávat dohromady Úřad pro ochranu osobních údajů, ale takový seznam zatím neexistuje. Potom, že jde o zákonné zpracování a to DPI už bylo zpracováno třeba tím zákonodárcem, což taky nevím o takovém případě, že by existoval. Pak v případě, že je to typově podobné zpracování k nějakému zpracování, které už tomu posouzení podléhalo. To znamená, když třeba, já nevím, v rámci jedné organizace probíhá několik vlastně činností zpracování, kteří třeba směřují k podobnému výsledku, využívají se tam podobné technologie a tak dále, tak když jedno z těch zpracování bylo podrobené té analýze, tak už není potřeba to druhé taky podrobovat té stejné analýze. Tak a poslední možnost je, že úřad už provedl nějakou kontrolu toho daného zpracování a řekl, že je to OK, a od té doby se žádným zásadním způsobem to zpracování nezměnilo, v takovém případě taky není potřeba to DPI zpracovávat. Co se týče toho vysokého rizika, tak v podstatě nařízení definuje tady tyhle ty tři kategorie zpracování, ve kterém pravděpodobně dochází k vysokému nebo ke vzniku vysokého rizika pro ty práva a svobody. A to v případě, že se rozsáhle a systematicky vyhodnocují osobní aspekty fyzických osob s tím, že to nějakým způsobem probíhá anonymizovaně, třeba prostřednictvím profilování. Pak je to v případě, že se nějakým rozsáhlejším způsobem zpracovávají zvláštní kategorie osobních údajů. To jsou takový ty, co jsou hodně chráněny, co souvisí třeba s rasou, náboženstvím a podobně. A nebo že dochází k rozsáhlému a systematickému monitorování veřejných prostor. Jo, tohle to jsou čtyři v podstatě demonstrativní kategorie zpracování, které vlastně způsobují vznik vysokého rizika, a tím pádem je potřeba tam zpracovávat to posouzení rizik. Co se týče toho stanoviska Úřadu pro ochranu osobních údajů, to definuje daleko rozsáhlejší typy jako kategorii zpracování, které by měly podléhat tomu DPIA, s tím, že každá ta kategorie je rozdělená nějakým způsobem na tři stupně, a když ve dvou případech dosáhnete v tom vašem zpracování toho nejvyššího stupně, tak byste měli povinně zpracovat DPIA, nebo v případě, že tam máte jednou ten nejvyšší stupeň a pětkrát třeba ten střední. Jak říkám, je to víceméně postaveno na nějakém stanovisku pracovní skupiny 29, nicméně je to trošku rozšířený a vohnutý pro účely České republiky. Co se týče obsahu toho,
toho DPIA, tak ze strany nařízení jsou tam v podstatě požadavky na to, aby to posouzení obsahovalo popis operací zpracování a jeho účely, posouzení účelnosti a přiměřenosti operací zpracování, posouzení rizik pro práva a svobody subjektů údajů a opatření k řešení identifikovaných rizik. To je všecko. Nic více v podstatě o tom, jak má to posouzení probíhat nebo vypadat, nedozvíte. To znamená, že je potřeba nějakým způsobem k tomu přistupovat tvůrčím způsobem a vymyslet, jak vlastně správně zpracovat to posouzení těch procesů zpracování a jak to správně dokumentovat, tak aby se to dalo použít vlastně k demonstraci compliance toho příslušného správce. V našem případě, když jsme vlastně dávali dohromady tu metodiku, tak jsme tam zohledňovali cíle nebo respektive požadavky, které tak nějak vyplývají z toho nařízení na zpracování osobních údajů, především z hlediska ochrany práv a svobod subjektů. Pak jsme se zaměřovali na to, aby tam bylo posouzené, jak jsou data minimalizována, aby bylo co nejméně těch dat zpracovávaných k danému účelu, aby byly ty data dostupné, aby tam byla zajištěna integrita, důvěrnost jejich, aby tam bylo zajištěné, že se nebudou spojovat data z různých zdrojů a pozbírané za různýma účelama, aby tam byla zajištěna transparentnost a případně ovlivnitelnost zpracování těch osobních údajů ze strany subjektů údajů. Ten postup, který v podstatě má proběhnout v rámci toho posouzení vlivu na zpracování, na ochranu osobních údajů, tak je rozdělený do několika kroků, přičemž ten první krok spočívá v tom, že se vlastně vyhodnotí ten samotný fakt, že teda má být zpracovaný to DPIA. K tomu může ten správce přistoupit buď to z toho důvodu, že to teda vlastně vyplývá jako mu povinnost z toho nařízení o ochraně osobních údajů, anebo se může dobrovolně rozhodnout, že teda si myslí, že by bylo vhodné v daném případě to DPIA zpracovat, i když to třeba nemá jako povinnost. Druhý krok je, že se nějakým způsobem popíše to zpracování. To znamená, vezme se celý ten popis, v rámci kterého probíhá zpracování osobních údajů, a definuje se vlastně, kde se ty údaje sbírají, jakým způsobem se zpracovávají, jaký nástroje jsou na to používané, kam se to všude ukládá, kam se to všude šíří a tak dále. A tady takhle detailně popsané zpracování osobních údajů se potom nějakým způsobem podrobuje té analýze. Mezitím ale v mnoha případech je vhodný, aby nějakým způsobem to bylo konzultované. Jak je nastavené to zpracování, jaký případně nástroje organizační a technicky by se tam dali uplatnit za účelem snížení toho rizika. A konzultovat se to dá buď to v rámci příslušné organizace, nebo navenek. Například v rámci příslušné organizace se to dá konzultovat třeba s pověřencem pro ochranu osobních údajů. Jo, nebo se to dá konzultovat prostě s managementem, nebo s technickýma zaměstnancema, kteří jsou schopní třeba uplatnit ty technické opatření. Dá se to třeba konzultovat i s těma subjektama údajů. Jo, pokud třeba se to na univerzitě týká studentů, tak ty třeba může zastupovat studentská komora akademického senátu a když ta se k tomu nějakým způsobem má možnost vyjádřit, tak je potom zajištěna větší kredibilita celého toho procesu. Navenek se to dá samozřejmě konzultovat s nějakýma odborníkama, zase se subjektama, jejichž osobní údaje se zpracovávají, případně se zpracovatelama, když prostě používáte služby nějakého jiného subjektu ke zpracování těch osobních údajů, tak je vhodný s ním nějakým způsobem konzultovat, co on s tím přesně dělá, jaký používá technologie, jak to má zabezpečený a podobně. V dalším kroku v podstatě má dojít k vyhodnocení nutnosti a přiměřenosti, nebo vhodnosti a přiměřenosti. To znamená, jestli skutečně ten rozsah a ty způsoby zpracování osobních údajů jsou vhodné ve vztahu k těm identifikovaným k těm identifikovaným účelům zpracování. Jo? V dalším kroku se identifikují ty rizika, nějakým způsobem se posoudí, určí se, jaký nástroje by se daly využít k pokrytí toho rizika, pak se nějakým způsobem zpracuje ta dokumentace k tomu a pak se naplánuje, jakým způsobem se bude ta dokumentace revidovat. To jsou ty jednotlivé kroky a teďka detailně k tomu, co v nich má probíhat.
První je teda vyhodnocení nutnosti posouzení. Tam samozřejmě je vhodný se nějakým způsobem řídit tím, co dal dohromady Úřad pro ochranu osobních údajů. Ten dokument je poměrně návodný, ačkoliv nedefinuje přímo konkrétní jakoby typy zpracování, kdyby se to mělo dělat, tak minimálně je to vhodný vodítko, jak dospět k závěru, že teda mám nebo nemám povinně to DPI zpracovávat. Nicméně, co je tam nutné samozřejmě v každém případě vyhodnotit, tak jsou vlastně takový kritéria, jako je povaha zpracování, rozsah zpracování, kontext, jo, komu všemu to předávám, kdo se na to všechno může podívat, za jakýma účelama to dělám, jestli mě to předepisuje zákon, nebo jestli to dělám z obchodního důvodu, jaký jsou účely zpracování a tak dál. Někdy samozřejmě může to, ten Data Protection Impact Assessment být užitečný, i když prostě nevyplývá ta povinnost k jeho zpracování. My jsme například zpracovávali Data Protection Impact Assessment na úrovni CSIRTu, na úrovni bezpečnostního týmu Masarykovy univerzity, a to z toho důvodu, že on je to poměrně vhodný nástroj, jak si v podstatě nějakým způsobem zmapovat, co vlastně dělám, proč to dělám, jaký nástroje k tomu používám a jestli je to účelný. Jo? Není to důležitý jenom z důvodu ochrany toho subjektu údajů, ale opravdu ta organizace si v tom udělá celkem pořádek. Když jsme se koukali na to, jaký třeba údaje zpracováváme o studentovi na úrovni Masarykovy univerzity, kdy si ty údaje vlastně od něho sbírají a kam všude, do jakých všude systémů se různě distribuují, tak jsme zjistili, že to vlastně nikdo neví, že v tom je strašný guláš. A tady k tomu právě může ten Data Protection Impact Assessment pomoct, aby si v tom prostě ta organizace udělala pořádek trošku. Tak, další věc je, že se musí nějakým způsobem rozhodnout, kdo to posouzení bude vlastně zpracovávat. Obecně to samozřejmě dělá správce, nicméně v rámci toho správce, když je to třeba větší organizace, tak je potřeba určit nějakou odpovědnou osobu, která to bude nějakým způsobem řídit. To by neměl být pověřenec, protože pověřenec nějakým způsobem poskytuje konzultace, ale měl by to být někdo, kdo je k tomu procesu toho zpracování blízko, kdo se v něm orientuje, kdo dokáže kontaktovat třeba další stakeholdery na konzultace, kdo dokáže získat dostatečně detailní informace. No a další věc je, že je potřeba nějakým způsobem dát dohromady poměrně detailní dokumentaci, nebo respektive důležitou dokumentaci, tak aby se dal ten proces toho zpracování dostatečně zmapovat. Tak, aby bylo možné identifikovat prostě, jaký technický prostředky se k tomu používají, jaký je životní cyklus toho těch osobních údajů v příslušném zpracování, jaký třeba se na to vztahují vnitřní normy, organizační procesy, metodiky a podobně v rámci té organizace. Tak, na základě té dokumentace, která se nějakým způsobem pozbírá, tak je potřeba popsat to zpracování. Jak vlastně probíhá to zpracování osobních údajů, jaký lidi se na tom podílejí, jaký procesy se na tom podílejí, jaký nástroje se na to používají. My jsme zvolili takovou zjednodušenou metodu, která se inspiruje trošku tím Privacy Impact Assessmentem a současně nějakou zavedenou praxí tady konkrétně teda v energetice. Nicméně v podstatě šlo o to, že jsme to rozdělili na tři kroky. První krok je komplexní mapování informačních toků. To znamená skutečně zmapovat, kdy ty osobní údaje do toho daného zpracování vstupujou, odkud se čerpají, kdo je zdrojem těch osobních údajů, jestli je to na základě souhlasu, nebo jestli je to na základě nějakého jiného důvodu, jestli to čerpáme přímo od toho subjektu údajů nebo od někud jinud a tak dál. Pak vlastně celé to zpracování, kam to všude může proudit, ty osobní údaje, do kterých dalších systémů se to třeba uchovává, jakýma způsobama se to zpracovává, po jakou dobu se to zpracovává a jakým způsobem se třeba skartují ty osobní údaje. Čili to je komplexní mapování těch informačních toků. Na základě toho komplexního mapování informačních toků v podstatě dojdete k tomu, jaká je komponentová dekompozice. Komponentová dekompozice je v podstatě to, že se identifikují všechny komponenty toho zpracování, to znamená lidi, kteří se toho zpracování účastní, informační systémy, které se k tomu používají, na jakém hardwareu se to třeba provozuje, jak ten hardware je zabezpečený z hlediska fyzické bezpečnosti, z hlediska kybernetické bezpečnosti a podobně. A pak se taky prováděla funkční dekompozice, jejímž cílem v podstatě bylo zjistit účely zpracování. To znamená, se identifikovalo vlastně, jaký funkce
to dané zpracování v rámci organizace má plnit. Jo? Třeba v rámci univerzity, když se dá dělat funkční dekompozice, tak se dá třeba říct, jako, tady máme nějaký systém, který zpracovává osobní údaje o zaměstnancích a studentech. Tady ta součást systému třeba má funkci tu, aby se evidovaly nějakým způsobem, já nevím, údaje o zaměstnancích. Další funkce může být, že se evidují údaje prostě o tom, jaký zařízení třeba má ve správě daná osoba, nebo o tom, jaký zařízení jsou mu propůjčený, jaký funkce informačního systému třeba může využívat a tak dál. Čili se definují funkce, podle toho se definují návazně účely zpracování a na ty účely zpracování se potom vážou za účelem minimalizace ty jednotlivý osobní údaje. Tohle je v podstatě jde o té konzultace, jak jsem říkal, je vhodný si najít co nejvíc prostě zdrojů informací, to znamená jak v rámci té organizace, tak mimo tu organizaci, ať už to jsou ty subjekty údajů, ať už to jsou pověřenec, úřad, další subjekty, které spolupracují, od kterých čerpáme ty data, nebo ke kterým je prostě posíláme a tak dál. Co se týče vyhodnocení nutnosti a přiměřenosti, tam se v podstatě hodnotí to, jestli k těm daným funkcím a tím pádem k těm daným účelům je vhodný používat ty příslušné osobní údaje tak, jak se používají a ty procesy, které se používají při jejich zpracování. V podstatě se tam posuzuje, jak dopomáhá to dané zpracování k dosažení toho účelu nebo těch funkcí, které to má plnit. A jestli náhodou neexistuje jiný postup, kterým lze dosáhnout stejného cíle, nebo respektive kterým lze dosáhnout stejného cíle při menším zásahu třeba do práv a povinností těch, nebo do práv a svobod těch subjektů údajů. Tady se prostě nějakým způsobem hodnotí, jestli je tam splněný ten právní základ, jestli třeba to, ten účel zpracování lze plnit prostřednictvím definovaného právního základu, jestli je tam zajištěná kvalita minimalizace dat, jestli jsou tam poskytovány dostatečné informace těm subjektům údajů a tak dál. Pak nastává fáze, kdy se identifikují rizika. To znamená, že se vezme ta komponentová dekompozice nebo ty komponenty jednotlivý prostřednictvím, kterých se zpracovávají osobní údaje, ty účely, které vedou k tomu zpracování a ten celý proces. A identifikuje se, kdyby mohlo vzniknout nějaký riziko, ale skutečně z pohledu toho subjektu údajů. To znamená, každý ten správce by to měl hodnotit z pohledu toho subjektu údajů, co pro něj může vzniknout za riziko. Těch rizik může být strašně široká škála, tady jsou jenom některé příklady, které mě tak jako napadly z hlavy. To znamená, že třeba ten subjekt údajů nemusí mít možnost výkonu práv, protože třeba nebude vědět o tom, že se o něm ty údaje zpracovávají, nikdo mu neřekl, že má nějaké možnosti, nikdo mu nedal nástroje k výkonu těch jeho práv a tak dál. Nemusí mít možnost přístupu ke službám, kvůli tomu, že třeba není tam zajištěná dostatečná bezpečnost těch osobních údajů. Může docházet k diskriminaci, ke krádežím identity, finančním ztrátám, poškození reputace toho subjektu údajů a tak dál. Čili je potřeba nějakým způsobem si vzít nějaký katalog rizik. My jsme tam dali dohromady nějaký demonstrativní katalog rizik do té metodiky, tak aby ten, kdo zpracovává to posouzení, mohl se inspirovat něčím a identifikovat ty rizika na těch jednotlivých úrovních toho zpracování. Tak, další krok je vyhodnocení rizik. Jak už tady Kuba říkal, tak je samozřejmě velký problém nějakým objektivním způsobem hodnotit ty rizika, protože to je přirozeně prostě subjektivní. Hodnotíme prostě rizika pro práva a hodnotíme rizika pro nějaký subjekty, který třeba ani nemusíme znát. Nicméně, aby to bylo co největším způsobem objektivní nebo respektive především demonstrovatelný, tak jsme v podstatě vyšli z klasického přístupu analýzy rizik a to takovej, že se tam prostě hodnotí pravděpodobnost výskytu toho příslušného rizika a významnost dopadu pro ty práva toho subjektu údajů. Ta pravděpodobnost výskytu se posuzuje v podstatě podle toho, jaký může být zdroj toho rizika. To znamená, když třeba, nevím, má k danému systému přístup velké množství nekvalifikovaných subjektů,
tak je tam to riziko posílené tím, že je to teda velké množství těch možných zdrojů rizika, ale současně jsou nekvalifikovaný, to znamená, těžko dokážou třeba zneužít nějaké bezpečnostní chyby. Naopak, když je tam třeba malé množství, ale odborných zdrojů rizika, tak zase se ta váha nějakým způsobem mění. Nicméně, prostě dali jsme tam nějaký čtyřstupňový kritéria, který se v daném případě vždycky vyhodnotí a z toho vyjde buď to, že to riziko skutečně je významný, nebo že je středně významný, anebo že je nevýznamný. Tak se sestaví nějaká matice pro hodnocení rizik a buď to vám z toho vyjde, že příslušný riziko je prostě v červené, ve žluté nebo v zelené kategorii a podle toho je potřeba buď to víc nebo míň intenzivně se zabývat tím, jaký organizační a technický opatření je vhodný tam uplatnit. Což je další krok. V tom dalším kroku v podstatě se rozhoduje o tom, jaký opatření se uplatní, respektive jak se bude nakládat s tím rizikem. Jsou v podstatě čtyři cesty, jak se vyrovnat s identifikovaným rizikem, a to buď to taková, že se prostě modifikuje, to znamená nějakým způsobem se zvolí takové opatření, že se prostě to riziko nějakým způsobem sníží nebo změní, takže bude přijatelný. Nebo se to riziko vyloučí, například tím, že se prostě daný proces vůbec neuplatní a že se přistoupí k tomu, že v daném případě se třeba osobní údaje nebudou vůbec zpracovávat. Nebo že se nasdílí to riziko, když třeba nedisponuju dostatečnýma technickými nástrojema, který mě umožňují bezpečně zpracovávat příslušným způsobem osobní údaje, tak to můžu předat třeba nějakému zpracovateli, který těma technickýma nástrojema disponuje a nasdílím s ním to riziko a tím ho snížím, anebo ho prostě přijmu. Jo? V případě, že třeba to riziko je v té úrovni nízké, tak ho budu považovat za přijatelný reziduální riziko a nebudu s ním dělat nic. Co se týče těch nástrojů, které můžou být používané ke zmírnění rizika, tak těch je zase obrovská škála. Můžou to být především technické nástroje, organizační nástroje nebo právní nástroje. A v podstatě, když volím nějaký ten nástroj, kterým zmírňuji to riziko, tak musím zohlednit především povahu toho rizika, jeho zdroj a co je vlastně ohroženo, jaký právo a jakým způsobem. Zase v té metodice, a nevím, jestli se nějakým způsobem může nebo nemůže distribuovat, uvidíme, když tak si ho můžete vyžádat, tak zase je tam pro každou tu kategorii vlastně cílů, jak jsme definovali na začátku vlastně ty cíle, kterých má být dosaženo ochranou osobních údajů, tak ke každý kategorii těch cílů jsou tam definovaný rizika. A ty se týkají buď to komponent, anebo funkcí, a podle toho, čeho se týkají, tak se s tím rizikem nějakým způsobem zachází. Například, když třeba mám informační systém, který zpracovává osobní údaje a ten je nějakým způsobem ohrožený vůči třeba zneužití těch osobních údajů ze strany někoho, kdo k tomu může přijít a získat z toho ty osobní údaje, tak se tam můžou uplatnit technický nástroj k zabezpečení toho systému. Jo, když třeba mám nějaký systém, třeba ve firmě nějaký podnikový informační systém, tam je obrovské množství dat třeba o odběratelech nebo o zákaznicích nebo o zaměstnancích, tak můžu nastavit prostě nějaký mechanismy pro řízení přístupových práv a pro autentizaci. Jo? Nebo když třeba mám ve firmě zase v baráku nějaké místnosti, kde jsou uchované dokumenty, které obsahují velké množství osobních údajů, tak můžu třeba tu místnost, kde ty dokumenty jsou, nějakým způsobem zamčít nebo tam dát nějaký čip, který bude řídit, kdo k tomu může a nemůže mít přístup. Jo? Těch nástrojů je strašně moc a jak říkám, zase máme tam nějaký demonstrativní výčet, kterým se lze inspirovat, nicméně skutečně je potřeba k tomu přistupovat individuálně podle toho, jaký daný riziko je. A co je důležité, tak je to, že většinou prostřednictvím tady těch organizačních a technických nástrojů nedojde k naprosté eliminaci toho rizika a zpravidla tam zůstane nějaký reziduální riziko. To znamená, že nějakým způsobem to riziko modifikuju tak, aby bylo co nejnižší, nicméně musím přijmout nějaký reziduální riziko a to si musím prostě v tom procesu nějakým způsobem odůvodnit a zdokumentovat to. A co se týče dokumentace, tak tam
Zase jsme udělali nějaký vzorový formulář, který slouží v podstatě k tomu, aby se do toho vyplnili výstupy těch jednotlivých kroků toho hodnocení, aby byla pokud možno co nejdetailnější dokumentace celého toho procesu a jeho výstupů, s tím, že v závislosti na tom, jak moc komplikovaný ten daný způsob zpracování nebo to dané zpracování je, respektive jak moc velký rizika jsou tam identifikovaný, v jak moc velkým rozsahu to je, jak moc velká organizace to zpracovává a tak dále, tak se bude samozřejmě od toho odvíjet, jak detailní ta závěrečná zpráva bude. V některých případech, pokud jde opravdu o prkotinu a spíš to dělám kvůli tomu, abych si skutečně zmapoval ty procesy, tak stačí stručná zpráva, která mě to nějakým způsobem zdokumentuje pro další generace a pro někoho, kdo to třeba bude revidovat. V některých případech to bude samozřejmě detailnější a mnohem pracnější, tak aby to mohlo být použito třeba vůči úřadu nebo dozorovým orgánům při prokazování té compliance. Co se týče toho dokumentu samotného, tak kromě toho, že tam teda mapuje ty jednotlivý kroky toho posouzení, tak v závěru je taky plán integrace těch opatření. To znamená, když jsem zvolil nějaký technický nebo organizační opatření za účelem pokrytí daného rizika, tak jsem si tam naplánoval, v jakém časovém horizontu, kdo je za to odpovědný a na jaký úrovni se ty organizační opatření uplatní. Například pokud třeba to organizační opatření spočívalo v tom, že se má změnit nějaká metodika nebo že se má změnit nějaká interní instrukce v rámci organizace, tak se tam třeba dal jako odpovědná osoba kvalitář, třeba v té firmě, a ten odpovídal za to, že aktualizuje vnitřní normy takovým způsobem, aby tam to opatření bylo integrované. V případě, že třeba to opatření bylo technické povahy a vyžadovalo úpravu, já nevím, informačního systému, tak zase se jako odpovědný určí ten, kdo má na starosti správu toho informačního systému, a zase se mu tam dal třeba termín. To je za účelem nějaké kontroly a za účelem případné revize. Protože to posouzení by mělo podléhat nějakým způsobem revizi, samozřejmě zase v účelném rozsahu, to znamená, když se nepředpokládá žádná změna v těch procesech zpracování, ve vývoji technologií nebo něco podobného, tak tam není potřeba tu revizi dělat moc často, ale může se stát, že prostě, já nevím, třeba se někomu rozjede biznis a najednou nespracovává osobní údaje o stovkách klientů, ale o stovkách tisíc klientů, nebo třeba se totálně změní technická realita, nějaký zabezpečení už vůbec nefunguje, nebo třeba se změní technologie, na které je realizovaný to zpracování osobních údajů. V takových případech je potřeba vždycky udělat nějakým způsobem revizi a to DPI zpracovat znova a posoudit nový rizika, které v souvislosti s těma změnama mohly vzniknout. Za tím účelem se dává dohromady nějaký plán revizí, řekne se tam třeba, že jednou za rok se na to někdo podívá a posoudí, jestli se něco změnilo a jestli je potřeba tu revizi provést nebo ne, a zase se nějakým způsobem zdokumentuje, že to ten někdo udělal. Tak. Takže, abych to nějakým způsobem zhrnul, tak ten Data Protection Impact Assessment je víceméně proces a může a nemusí to být složitý proces, záleží, jak si to kdo udělá. Já mám zkušenost s tím, že některý poradci, právě který se začali objevovat v souvislosti s přijetím GDPR, skutečně se snažili protlačit strašně komplikovaný impact assessmenty, které spočívaly v podstatě v totální certifikaci podle ISO 27000 nebo podle nějaký jiný ISO normy, a snažili se to prodávat za obrovský peníze, ale ve většině případů skutečně to DPI je relativně jednoduchý mechanismus, jak si zkontrolovat ten proces a jak zajistit v podstatě i to privacy by design a default. Když vyvíjím nějaký systém a budu mít v paměti to, že k němu bych měl zpracovat to DPIA a že bych si měl zmapovat ty příslušné jakoby parametry toho systému ve vztahu k ochraně osobních údajů, tak se mě potom bude mnohem jednodušeji prokazovat, že teda skutečně jsem zajistil tu ochranu osobních údajů, že z začátku, když jsem vymýšlel, jakým způsobem je budu zpracovávat. To znamená, že nemusí jít strašáka, ale může to být i pomocník v některých případech a je vhodný to někdy zpracovávat i nepovinně. A důležité je uvědomit si, že neexistuje závazná podoba, tohle je víceméně
exercise, který každý si může nějakým způsobem nadefinovat sám, pokud to bude v těch limitech, které jsou v nařízení. Nicméně jako dobrý vodítko lze použít některé ty vzory. Tak. A já děkuju za pozornost. Pokud by byly nějaké dotazy, můžete se ptát. Takže děkujeme panu doktoru Stupkovi.